75 krabiček a konečně poslední den, pár hodin před koncem, jsem se rozhoupal díky partnerce, která mi vlastně darovala na 75 krabiček peníze, abych si to pořídil. A já jsem byl tak nerozhodný a nerozhodný, až jsem se je pořídil, takže vlastně uvidíme, co nám padne. Já doufám, že padne Škodovka, když nepadne Škodovka, tak aspoň doufám, že padne něco lepšího než Torwagen. Takže jdeme na to a otevíráme po jedné. Já jsem teda tři otevřel, protože jsem to dostal v klanu za klanvár, jakože třetí nejlepší za hodnocení v bitvách, co se týče jakoby těch zápasů, co jsme dělali. Takže já to jenom zkontroluji, jestli všechno jede, jede, takže otevíráme první krabička, takže podíváme se na to, co padá, co spadne, tak. O, 250 zlatáků, jeden den prvního účtu, nevadí, jdeme dál zatím. Zatím se rozehříváme. Tak, co teďka, co nám padlo teďka? 250 zase zlatáků, jeden den prémiového účtu. Zatím je to velmi slabé, jo. Velmi slabý, jo, co teďka padne, tak. Ale teďka tentokrát jenom 5 kilo ze zlatáčka, je to slabý, slabý je to zatím. Doufám, že mě jednou zkouší. A teď jsem se trošku, teďko byl trošku zásek a myslel jsem si, že něco padne, ale padlo zatím 5 kilo jenom ze zlatácích, takže to je málo. Takže, co teďka? Zatím je to velký špatný, jo, jako. Zatím, doufám, že se to nezakřiklo, jo. Já doufám, že nepadne jenom jeden tank. A zase mě to napínalo. Zatím nepadá nic, jo? Jako nic dobrého. Zatím je to fakt špatný, jo? OK, ještě máme 67 krabiček, to je v pohodě. Já to přežiju, ale máme třetí patro, víš, takové. Ale 7 dní pravýšu účtu, to už, dobře, to už něco znamená, jo? Třeba to neznamená vůbec nic, ale vůbec to nevadí. Takže jdeme dál. Dobré, a když tak jenom otevřu to okno, předně všem jenom vyskočím, no, zvládnu už nohy. OK, podíváme se, pořád stále nic, ale dobré, 65 krabiček, pořád jsem pozitivně naladěný, mě nerozladí, třeba mě jenom zkouší, to je za ten minulý rok, co mi vůbec nic nepadlo. Vše v pohodě, já nebudu jíst. Chvilku si dám jenom rohlíky s paštikou, tak měsíc, dožiju to. A zase stále nic, jo? Ani ten 3D vzhled, jo, prostě jako... Jako kdybych si to koupil za tu tisícovku, jo, takže už jsme jakoby na 15 krabičkách a nic nepadlo prostě. Takže už je 500 vyhozená, jo, v pohodě, dobré. Takže... Až uvidíme ještě 9 krabiček a už budeme na 1000, jo, tak uvidíme. Zatím prostě nic. Zatím je to fakt je to špatný, no, jakože. Je to hodně špatný. Je to fakt špatný, no. Tak, jako tak špatný jsem to nečekal, bych se přiznal. Vůbec se mi to nelíbí, no. Jakože minulý rok asi byl jako lepší, no, tak jsem to zakřik. Tak ještě 4 krabičky a už je vyhozená 1000, tak to přežiju. 1250 zlatáků, dobré, ale lepší by tam byl, kdyby tam padl ten tank, to by bylo pořád lepší. Ne, jako, ale aspoň u ty 25 krabičky by mohl padnout tank, aspoň nějaký, jako aspoň i nižšího týru, to by děláte schválně, to prostě jako schválně prostě, to je, jo no, padl mi 3 let, u 25. mi padne 3 let, jo, tak aspoň řekl jsem, aby něco padlo, takže aspoň něco padlo, a co to na to je, podíváme se na to, ježiši, no jasně, to je na škodu, ne, na vzor 55, pardon, takže OK, takže vlastně tisícovka a pat vzor, chápete, 1000 korun a padnul vzor 3D. Dáme si chvilku pauzu, jo. A výsledek je následovný. 11 000 zlatáků, 3D styly mi padly 2. Aha, jo, to bylo z těch prvních krabiček, jo, z těch třech mi padnul vzor. 18 dní prémiového účtu, 700 000 těch kreditů. Já přemýšlím, jestli, tak hele, dáme teďka po 5, dáme bez animace. Dáme bez animace, jo. Ne, to vlastně to na to nebude mít žádný vliv. Dáme si jako takový oddech, na dech, výdech, jako
3, 4, 5, 6, 7. Jo, vlastně musím otevřít 33 krabiček a vlastně, nebo já nevím matiku, 28, že jo. O, pohodě, 28 krabiček, aby mi padl prémiový tank, to už by mě měl padnout, jo. Prostě tam je ta jistota, jo. Takže animace je zapnutá a my pokračujeme v otevírání bedníček. Takže, jen na to. Co nám ukážeš? Mhm. Nic, dobré. Nevadí, nevadí, pojď. Kam jsi tam máš dál. Mhm, stále nic, jo, prostě ani jako ten nižší tier nepadá, jo. Myslím si, že minulý Vánoce byly mnohem lepší, a to jsem tam nechal jenom 1000, vlastně 1800 dohromady. A zase 3D vzor, no, a teď to na mouse, nevadí, hele, mouse je dobrý, ale ten 3D vzor se mi nelíbí. Kolik ten třetí letadlovej kulomet. Třetí letadlovej kulomet. Možná nevím česky, ale to bude možná tím, že úplně jako nejsem Čech, spíš takový jako Tatar. Tak. Ale pořád jsem pozitivní, jo, pořád 47 bedníček, pojďme dál, už je to jako, už se mi zvedá zase víc, a zase 3D vzory, jo, teď vypadly po sobě dva 3D vzory, jo, teď to bude na IS-4 bez tak. Co? Ne, možná už úplně mimo svých tanků. Ne, to je na to IS-2 nebo co to je. STčko, pardon, ST2. No to je to, jak nehrajou ty tanky, ale to jenom. Ale pořád jsem naladěný, jakože dobré, padne něco dobrého, třeba. Třeba taky ne. Je to good, zatím padly prostě věci, které já nevyužiju, jo? To je super, já jsem v pohodě. Takže. Musíme ještě 4 krabičky, nebo kolik? 25, takže vlastně ještě no, uvidíme no. Ale už jako pojď, padni. Mm-mm. Dobře, nevadí, pojde, já jsem v pohodě, pak jsem v pohodě. Jo, vůbec se mi jako nedělá růdě před očima, ne, to se vám jenom zdá. Třeba už by to padlo. A pojď, je to tam, je to první osmičkový prémiák, tak to padne, doufám, že to nebude žádný kripl. Doufám, že to nebude ty vada, asi myslím, že to bude Torvágen. Doufám, že to bude škodovka, pojď, ukažme se, co to padne. Pojď, ukáž, úplně slepej. A je to 122, nevadí, sice vůbec média, střední tanky nehraju, ale nevadí, já jsem vděčný, okej, jsem vděčný. Dobré, první osmička musela padnout tak jako tak, jo, ale prostě, dobré. Pojďme dál, budeme dělat jako, že se vůbec nic nestalo, jo, já jsem v pořádku. A jeden dál, jako, v pohodě, když tak vykradu banku a koupíme další, nemá. Tak. 122, okej. Okay. Vždycky mě to tak bylo jako sekte na chvilku a pak tam padnou ty zlaťáky, jo. Tak, pojďme se podívat. Tak, uká, co tam bude, no zase zlaťáky. A já si myslím, že by mohl padnout ještě jeden premiák, jo. A kdyby to byla ta škoda, úplně bych byl spokojený, jako nejvíc, jo. Nevadí, zase zlaťáky, však v pohodě, co se nechce s zlaťákama, že jo. Bezka Black Market, tak to přežiju, no jasně, no. To je taky nápad to nakupovat poslední den, bez tak prostě povyklujte, no. A tady, ježiš, já myslím, že už mi padne tak. A on padnul 3D styl na Rinkorna. Velmi se jmenuje ten desítky italský tank, no. A oni tam pořád, nechci říct, jak už je to, s štvou, dávají tam pořád nahoru ty otravné věci, které prostě překáží ve výhledu, no. Ale dobré, jako, já vůbec si neříkám, ale zatím nepadnu ani jeden prostě loftýr, já to nechápu, prostě, nechápu to, abych chtěl aspoň něco, zatím mi padají věci, které já vůbec nechci. Jo, vlastně to je, nevím, to, nevím, jak se tomu říká, karma to není, jo, vlastně, to se mi líbí, pojďme, jsme zase 3D styl, určitě, A zase, já to říkám prostě, oni mě prostě chtějí naštvat, jo, abych byl sprostej, ale to, já to nedovolím, já své ego pořád jako hlídám, jo, vlastně, to nedovolím, vlastně, to jsou tanky, které já vůbec nevyužiju, a 3D styly, které mi jsou, úplně k ničemu. Okej, ale v pohodě, ještě 32 bedínek, dejme tomu, je to ještě 1000, 1500 ještě, jo, prostě jako 1500 je v kurzu, ještě by mohl padnout jeden tank, jeden, one, three.
Jak, no, jakoby zmodrá, ta obrazovka padne 3D styl, ale já bych potřeboval týr, 8. týr tanku nějaký, ale hej vy, hej vy. Ty vado, celý Vánoce, o tom jenom kecám, jak si koupím medínky, a když je kůzně koupím, tak z toho padají prostě pichoviny, jo? Prostě jako 28 krabiček ještě, ty vado. To je prostě tohle téma je noční můra, já jsem si měl radši koupit ty hry, ty jo, na tom Steamu. A to, já už to úplně cítím, zkuste. Když si nepadne ta škodovka, nevím, tak já hned vyskočím z okna. Moje partnerka mě bude muset asi stupňovat. No, já nevím, to asi nevím, ty hodky. No, teď mi padne nějaký shit, ty jo, prostě, jo, padla mi či, no jasně, no, ty jo, padnej čtvrtej týr, ty jo, Matilda LVT, no, tak s tou si můžu takhle dát co, na záchodě, ty příště. Ty jo, to je jako nejhorší, to se může stát, no. Jako super, no, zatím jako nic nepadá, dáme si po ještě 4 krabky a dáme si prostě oddech, jo, protože jako, musím se trošku rozdejchat zase, jo, musím to trošku vydýchat. No prostě, nepadá to, vůbec to nepadá lidi, ne. Vůbec to nepadá, vůbec to nepadá, ani trochu to nepadá, ne. No a teď jsme dostali co za krám, ano, 5. týr, výborně, takže dáme si chviličku pauzu, ale nebudu to stopovat, jo, pořád to poběží. Takže teďka se musím uklidnit za chvilku zase. No, ještě vlastně kdybych otevřel opět 29, jo, počkej, že podnotí vozidlo. Takže já 29, jo, takže vlastně kdybych koupil 4 krabky, tak mám šanci, jo, že mi padne další tier, jo. Což můžu udělat samozřejmě, můžu si tam poslat další peníze. A no, což prostě jako to už prostě nemůžu nechat ujít, jo. Takže pojďme na to. Pokračujeme, v krasu jízdě. A teď mi padly ty týry, dvojkový týr, ano, lehký tank, PZK, KPFV35R, ano, to jsem si vždycky přál jako malej kluk, no. Ale bohužel, no. Už nejsem tak namotivovaný, prostě nejsem, víte co, vás úplně vysaje vás, normálně vás to vysaje. Úplně mě to vysálo, úplně jakože, Ale zatím v pohodě, zatím já jsem strašně jako úplně, já prostě to, zase, jo, Já když tak to 5 kilo ještě dám prostě, no, prostě to se jako, jen tak to nechám, Co mě teďka padlo, trojkovej týr, ano, to je víte co, proč být osmičkovej, když můžete mít trojkovej, to je pohoda, ještě 15 krabiček, to se dá ještě psychicky vydržet, ještě by ten jeden tak mohl padnout. Třeba by mohl padnout, mohli by padnout ještě dva, že jo? Víte co, ještě neštěstí, vlastně štěstí v tankách, že jo, třeba. Ta ozvala se partnerka, že cože? Samozřejmě jsem myslel jako neštěstí v tankách, štěstí v vlastně, že jo? Jsem se přeřekl, že jo? Já jsem tak z toho zmatený z těch krabiček, že mě úplně zmanipulovali, to vlastně mám říkat. Takže ještě 12 krabiček a zatím jako úplný prd. Jo, prostě padla jenom 122, jo, která prostě, jo, Matilda mi padla znova, takže se nahradí za goldy, to je v pořádku, takže teď je těch 11 kraviček, už jenom 5 kilo. Tak pojď. Stále nic, dobré. Stále nic, okej. Okay. A zase goldy, jo, je prostě srandovní, jo. Tak prostě z 75 kraviček. Mi padne jenom jeden týr osmičkový, já pes na schvál, ne? No, prostě, je to špatný, je to hodně špatný. Už ztrácím naději, už jenom 6 krabiček, prostě, no, prostě to je prostě úplně jako nejvíc špatný, jo. Už jenom pět, aspoň ten poslední, a ta poslední krabička by mohla padnout nějaký tank, ne? Jo, ještě mám 4, jo. Už asi dostávám křeč do srdce, brzy asi dostávám infarkt. No, takže pojďme se podívat. To je strašně špatný, ty vado, z těch krabiček nic nepadá. Jak ty lidi říkají, že jim z toho padají prostě úplně masakrální věci, jo. Tak mě prostě nepadaj. A vážený a milý, 75 krabiček a padl mi jeden týr. Jo, padl mi jeden týr
Takže já si koupit ještě 11 krabiček, to je 500, to je... Normálně bych to neudělal, jo. Ale protože věřím to, že mě tady jenom zkouší mě, moji trpělivost tanky, tak se na to ještě pustíme. Teď nevím, kde to uvidím, jo, tady v krabičkách, že jo. Tady hned napíšu do klanu, darec, 75 krabic, padl jen 122 tier metko. Právě jsem připraven skočit z okna. Ne, dělám si srandu, ještě koupím 11 krabiček, abyš ten skok jen potvrdil. Dobré, ale já jsem strašně v pohodě, víte co, to se nic neděje, prostě život je dál, 3000 sem, 3000 tam, no nevadí, no, takže uvidíme se u 11 krabiček, jo, chvíličku mi dejte.